Už před měsícem převzala útulek pro opuštěná zvířata v ulici Hradečnice společnost Městské lesy Hradec Králové. Nový provozovatel se okamžitě pustil do práce. Útulek nově nese název Azyl pro zvířata, má nové logo a pracovat se začalo i na úpravách přímo v areálu. Vizí do budoucna je otevřít Azyl pro zvířata více veřejnosti. Jak jsme slíbili, chceme být otevření veřejností, takže první změníme přístup až k té budově, že otevřeme ty ploty, bude tady posezení pro veřejnost a vlastně můžou si sem za náma přijít a prohlídnout si třeba ve čtvrtek i ten provoz. Takže uděláme dny otevřených dveří, už sem chodí někteří dobrovolníci pro vás dízve, nebo my jsme tomu říkali mazlivé, dny socializace koček, takže když jsou tady kočky nějaké divoké, takže ve čtvrtek tady dochází lidi a věnují se jim, aby jsme mohli zase udat do rodin a ve velkým si myslím, což vidíte, běží i půjčování psů na procházky a z těch psů potom se stávají vlastně mazlíci těch lidí, kteří si je půjčují a pokud jsou s ním spokojeni, tak si ho většinou i adoptují. Venčení psů má jasně daná pravidla. Zájemce musí být starší 18 let a vycházku si musí domluvit telefonicky předem nebo využít rezervační formulář pro venčení zvířat. O venčení psů je zájem. Jsme v Hradci vlastně a nemůžeme mít svého psa vlastně vzhledem k tomu, že jsme v bytě malým s přítelkyní, takže aspoň touhle tou cestou se chceme připravit třeba na budoucí vlastnění toho psa, což vlastně tenhle ten útulek umožňuje. A rádi bychom v tom pokračovali. A co to pro nás znamená? Čas v přírodě a samozřejmě věnování těm psům, který vlastně nemůžou být, řekněme, 24 hodin denně s tím, koho mají rádi, tak proto bychom to chtěli nahradit právě těm psům, který nenašli tu svoji rodinu. V současné době je v azylu pro zvířata 12 nalezených psů, 6 koček a 2 pejsci jsou na psím hotelu. Čísla se operativně mění. Velkou pomocí je také nový systém evidence zvířat, který pracovníkům azylu usnadňuje práci. Ta databáze, tak pro mě osobně to znamená usnadnění orientace v těch zvířátkách, které tady máme. Je to vlastně i komunikace s těma dalšíma stranama, jak teda s panem ředitelem, tak s městskou policií, tak s veterinou, kde já veškeré informace, co tam napíšu o těch zvířátkách, tak oni do nich vědí a nemusím jim to sdělovat jakoby jinou cestou, stačí prostě tady ta databáze. Takže takový praktický pro obě strany. Městské lesy mají s azylem pro zvířata ještě další plány. Jednak chceme úsporněji jet celý provoz, takže měníme veškeré osvětlení, kde jsou různé druhy zářivek, které jsou už dneska překonané, takže se mění veškeré spotřebiče na elektriku, mění se i kotelna, která byla na uhlí, tak bude na tepelná čerpadla tady uděláno. Mění se i provoz na mytí a další, aby byl příjemnější a vstřícnější k lidem, zavádíme vozíky na krmivo, zavádíme rozvody vody teplé nebo studené, aby byly v blízkosti, ne že to tahají v kýblech. Chceme udělat malou ošetřovnu, která bude vybavena tak, aby některé úkony mohly provádět přímo ty veterináři tady a ne na klinikách. Prostě těch úprav bude plno. Chceme rozšířit psí hotel, s výběhy udělat víc těch výběhů, rozdělit ten provoz na čistou část kočičí a psí, kde bude vlastně průchod přes dveře, které budou na čip, aby byly odděleny karanténní části a nestýkali se ty psi s kočkama. Městské lesy také pracují na manuálu Kam se zvířetem, který by měl obyvatele instruovat, jak přesně postupovat v případě, když na veřejném prostranství naleznou opuštěné zvíře. Azyl pro zvířata by se měl výhledově rozšířit i o venkovní voliéry a prostor, kde budou probíhat akce pro veřejnost.